Dobrý večer. Dnes byla obloha plná mraků téměř všude a dokonce někde i s mlhami. Mezi místa, kde byla mlha opravdu huská, patřilo Znojemsko. Sluneční svit o víkendu máme v mapách. Přes 6 hodin ukazuje červené kolečko. To bude skutečně jenom v neděli v severních Čechách. Mezi 4 a 6 hodinami slunce na obloze máme vyznačené oranžově. Ne vždycky ale znamená nejdelší sluneční svit nejvyšší teploty. I když bude v sobotu v jižních Čechách většinou zataženo, teplota bude patřit k nejvyšším z celé země 12 stupňů. To severovýchodní Morava a Slezko bude mít sice víc modré nebe na obloze, ale teplotu o 5 stupňů nižší. A v neděli se ochladí v celém Česku teploty půjdou o 4 stupně dolů. Kdo se chystá na Autorkap, má naději na vyšší teploty než třeba v mrazivých jeseníkách. Předpověď pro Bedřichov zítra ukazuje až 8 stupňů Celzia. Zasvítí tam navíc odpoledne taky slunce. V nejvyšších částech trati, tedy kolem tisíce metrů nad mořem, bude sobotní teplota o 1 až 2 stupně nižší. Naštěstí vítr se bude držet způsobně do 20 km za hodinu, takže by neměl závodníky dodatečně ochlazovat. Dnes tam ovšem bylo mlhavo, snížená dohlednost a vlhká trať občas dost klouzala. Zítra by se ale situace měla postupně zlepšovat. A teď pro ty, co jezdí autem. Jestli se pohybujete nejvíc na horách nebo na Vysočině, přichází čas, kdy už se budou hodit zimní pneumatiky. Teploty tam od neděle zůstanou po většinu dne do 7 stupňů Celsia a ráno se může při teplotách pod nulou tvořit náledí. Let na silnici ostatně můžete v příštím týdnu potkat i v Nížinách. Silné bouřky čekají o víkendu Itálii a západní Balkán na Sardinii, v Černé hoře a Bosně a Hercegovině. Dokonce označili meteorologové výstrahu červenou barvou, tedy nejvyšším stupněm nebezpečí. V bouřkách varují i před možným vznikem tornád. A jak se přihnala bouřka do Grand Canyonu, máme na času sběru fotografií. Nejdřív se začaly stahovat mraky a za chvíli došlo i na blesky. Ve Spojených státech amerických vypočetli v těchto dnech i počasí na delší horizont. Modely tam letos nepředpokládají tak tvrdou zimu jako loni. Za zmínku stojí varování před výskytem silných zimních bouřek na Floridě a deštivá zima s rizikem záplav v Louisianě a Kalifornii. V Kalifornii se na ní ale spíš těší, protože by měla ukončit dlouhodobé sucho. Teď se ale pojďme podívat na obrázky ze sociálních sítí. Postupně se totiž dostáváme do chladnějšího vzduchu a odkud přichází, to už naznačuje první obrázek. Je z Ruska, konkrétně z Moskvy, kde už sněží. A ještě se podíváme do České republiky. U nás má krajina spíš barvy podzimu. Tohle je česko -Krumlovsko a slunce na obloze najít bylo dnes velké umění. Většinou se schovávalo za mraky. Přesto jste to někteří třeba na Podbořansku dokázali. A ještě pohled na to, jak vypadala dnešní krajina nejčastěji. Podmračeno, zatažená obloha. Na střední Moravě se taky na chvíli ukázalo slunce, ale skoro byste v téhle barvě možná mohli váhat, jestli to není měsíc. Aktuálně ale registrujeme přehánky především na okrajích země, jak na západě, tak taky na východě nebo v centrální části Moravy a Slezska, na přelomu východních Čech a Moravy. Tam všude se můžou vyskytnout slabonké bouřky, ale promiňte přehánky, ale od jeho západu se budou vyskytovat spíš právě v té západní části země. Tady už je dobře vidět, jak se mraky dostávají do jižní Evropy z jihu. To je právě ona oblačnost, o které jsme mluvili, když jsme říkali, že Itálii a Balkán čekají velice intenzivní bouřky. Do Česka by se tahle oblačnost měla dostat jenom svým okrajem. Právě její jižní okraj bude znamenat pro jižní Čechy a jižní Moravu o víkendu víc oblačnosti než na ostatním území. Dnes v noci ještě ale všimněte si, že už zítra během dne bude právě na jihu mraků nejvíc celé země. Také pršet by mělo příště jižně od České republiky. A biometeorologická předpověď. Jednička, zátěž docela mírná. Pojďme se podívat i na to, co nás čeká v noci. Převládat bude ještě hodně mraků zataženo nebo oblačno, spíš na severovýchodě může být mraků víc. Na jeho západě dokonce můžeme počítat i s tím, že občas vyskytne slabý déšť. 9 až 5 stupňů Celzia budou nejčastější minima při vyjasnění, ale až do 2 stupňů nad nulou. Zítřejší den oblačno až zataženo, ojediněle i ráno mlhy a na jihu bude mraků z celého dne Víc. Na severu se budou oblaky rozpouštět a teploty tam můžou jít až ke 13, zejména v Čechách. Jinak na severovýchodě už se zítra začne ochlazovat a v dalších dnech bude to ochlazení pokračovat. Teď už událost.